A nyní nastává chvíle k dekoraci našich starších žáků. A chtěl bych požádat diváky, aby je přivítali potleskem. Dále bych tady chtěl přivítat vzácné hosty z okresního fotbalového svazu Cetín, pana Josefa Pojtíka a Karla Březáčka, kteří budou předávat našim starším žákům medaile a pohár. I broke everything new again, everything that I'd own. I threw it out the window, came along. Jmenovitě Krištof Tážek, kapitán, ale Pašek Veselý. Matěj Hrabovský, Michal Kovář, Vojtěch Krchňák, Ondřej Jašíček, Patrik Červenka, Honza Chudý, Marian Červenka, Dan Kovář, Míša Kočí, Jan Dráve, Václav Kalčák, Tomáš Drábek, Radim, Trevor, Robin, Bačák, Kuba Kovář a naši špičkoví trenéři v čele s Tomášem Krchňákem a Tomášem Tánkem.